A Váša už ji popnul. Máte 3 rybičky. Tak dáme komu dáme teďka? Tátovi. Děkuju. To je nějaký Pavle. velký výlov, jo. Pavla rybu. Děkuju. A Tenerovi. Dědovi, děda je tlustý, by neměl. Děda hubný. A už žádná nezůstala z vody. Musíte další vypěstovat. Musíš další vytestovat. No. Nasadit potěr, hodně ho krmit. Tak to nemáme tak pravidelně. Tady kláme jedna ryba. Aha, ale tak šup s ní do pusy. Máte Vílo. samá zátoka. Vílo. Je to samá zátoka. Přesně tak. Vem si tu rybku, nesním. Že jí sní. No a nebo bychom mohli třeba udělat parník, Vášo. Tak by mohl takový parník. A co s tím Merkurem je? Dovezl ho. Ne, tady komín. Paníky práce mývají No to komíny. právě musíme udělat tak, aby to vypadalo jako Paní. parník s komínem. No parník může mít i víc komínů, podle mě. Mohl by to být dlouhý parník.